si zopakujeme, co se už odehrálo. To je Tom a to je Edward. Edwarda titulují jeho jasnost princ Walesský, následník trůnu anglického. Tomovi říkají šupáku, zloději, syčáku a harante. Jistě vás zaráží podoba obou chlapců. Opravdu, jako by byli dvojčaty. A tato podoba způsobila řadu nedorozumění. Tom se na příkaz svého otce vloupal do skladu dvorního dodavatele. Otec byl překvapen strážným a ve rvačce ho zabil. Tomovi se uprchnout nepodařilo. Nechtěně se ocitl v královském paláci, kde se setkal s princem Edwardem. Edward poslal v žertu Toma místo sebe na hodinu latiny, ale to se mu nevyplatilo. Strážný ho považoval v Tomových šatech za vetřelce a vyhodil jej z paláce. Nepomohlo vyhrožování a přísahy. Nikdo mu nevěřil, že je královským synem. Také Tom se snažil vysvětlit omyl královskému otci, ale ten jej měl za blázna. Zatím byl pravý princ Edward pohlavkován Tomovým otcem a teprve s pomocí vojáka Hendna se mu podařilo uprchnout a najít úkryt. Nepravý princ Tom si zvykal na lepší život. Král Jindřich VIII. Nečekaně umírá a celá Anglie volá slávu novému králi. Edward je zprávou o smrti otce zdrcen a je rozhodnut vydat se na zítří do paláce a prokázat svoji totožnost. Opustili jsme Edwarda ve chvíli, kdy se nechal tímto otrhancem vylákat za město, aby vyhledal přítele Hendna, který pro něj vzkázal. Kam mě vedeš? Kde je rytíř Hendon? Dozvíš se, pojď. Ne, teď je zas na Hendnovi a je přišel za mnou. No, jak myslíš, ale co tva přijde? Nechtěl jsem ti to říkat, abys nebyl zbytečně vyplašený, víš, ale ten tvůj Hendon byl přepadený. Co? No jo, kousek za městem. Pokradli ho. Pojď. Kde je? Říkal jsem ti přece, že byl přepadenej. Můj strejc ho našel a vzal ho k sobě, víš? Pojď. Cože, je raně? No jo, tamhle v té chalupě. Lord kancléř království anglického. Mluvte, lorde. Mluvte, lorde. Mluvte, lorde. Nechať se líbí vašemu veličenstvu. Královská rada vašeho veličenstva se rozhodla uspořádat pohřeb zesnulého nejmilostivějšího veličenstva v den 16. tohoto měsíce. Korunovační obřady se budou konat v den následující. Kdy říkal? V neděli. To je za 3 dny. Už za 3 dny? Královská rada bude zasedat ještě dnes, aby mohla odevzdat insignie a potvrdit důstojenství, která zesnulý král udělil ve své poslední vůli, v níž jmenoval vévodou lorda Williama Hertforda a povýšil jeho syna na hraběte. Bohužel zesnulý král nestačil přidělit statky přiměřené novým hodnostem a proto považuje královská rada za vhodné
obmyslit Hertfordova syna 800 librami majetku za předpokladu, že nynější veličenstvo s tím souhlasí. Souhlasíte s tím? Kolik říkal? 300? 800 s dovolením. To jsou pěkný peníze. Ale když na to máte... Král souhlasí. Jestli vaše veličenstvo dovolí, co se týče vaší pokladny, nestojí její obsah za řeč. Jak to? Jen vydržování dvora nebohého krále si za posledních 6 měsíců vyžádalo 28 tisíc liber šterlinků. Kolik? 28 tisíc, vaše veličenstvo. A to ještě vašim 12 služebníkům dlužíme mzdu. Téměř 20 tisíc liber. Já tolik sluhu nepotřebuju. No k čemu? Sluha od ručníku, od kapesníku, od kliky, od kalhot, od dveří. Co pak jsem bez rukej? A co kdybychom se přestěhovali někam jinam? Vím o něčem lacinějším, je to kousek od rybího trhu. Pomátl se úplně. Ale vaše veličenstvo, to by nebylo ani důstojné, ani rozumné. No jo. Ale stejně nerozumný je teď vyhazovat další peníze, když nejsou zaplaceny králové dluhy. To si myslím já. Je na tom váš syn hrabě Hertford tak špatně? Co? To jistě ne. Takže nebude ohladu, než splatíme králové dluhy. Ale vaše veličenstvo, těch několik set liber nehraje ve vašem rozpočtu žádnou roli. Bejt dlužnej služebnictvu, to se nesluší. Lituji, vaše veličenstvo, ale královská rada již rozhodla. Váš souhlas je čistě formální. Jak to? Říkal jste, že moje slovo je zákon. Je mně líto, vaše veličenstvo, ale vaše rozhodnutí nemůže nikterak zvrátit rozhodnutí královské rady, která vás bude až do vaší zletilosti zastupovat. Tak proč se o tom bavíme, když už jste rozhodli? Žádá to forma, vaše veličenstvo. Slyšení je skončeno. Král je poněkud unaven. Měl zpravdu, otloukánku. Už nejenom ruce, dokonce vlastní hlavu mi upírají. Co se tam děje? Už nic. Vedli vraha. Má být oběšen. Za co? To je ten, co před minulou noc zabil strážného ve skladu dvorního dodavatele. A nemenuje se ten muž Tom Kenty? Nevím. Je to zloděj a vrah. A neměl na tváři jizvu? To jsem nemohl vidět. Chtěl bych s ním mluvit. S kým? S odsouzencem. Je to možný? Není to sice moc vhodné, ale je to možné. Přiveďte toho muže. Není vás snad dobře, vaše veličenstvo? Veličenstvo, ty si přeješ, aby přišel mezi nás? Uvážilo tvé veličenstvo, že je to sprostý zločinec? Asi mu nezbývalo nic jiného, než zabít. Já vím, že mu nezbývalo nic jiného, než zabít.
Jděte, pane. Jak se jmenuješ? Simpson, můj králi. A kdy se to stalo? Předevčírem nad ránem, veličanstvo. Kde? Naproti skladu dvorního dodavatele pana Fílouze. To je ten kupec, který nám dodává tu podivnou zeleninu. Ano, ten, veličanstvo. Měl přitom pomocníka? Ne, veličanstvo. Viděl ho někdo, jak se s tím strážným pere? To ne, ale chytili ho v nedaleké krčmě. Jak tedy víte, že neměl pomocníka? A jak vůbec můžete tvrdit, že on je vrah? To není blázen, my lorde. Máme závažné svědectví, veličenstvo. Onen nebohý strážce si nechal den předtím v téže krčmě hádat osud z ruky od cikánky. Jeho kamarádi dosvědčili, že ho varovala, aby se střelil setkání s černovlasým hrbáčem. Hrozné je, že vše se odehrálo tak, jak bylo předpovězeno. Hrozné na tom je to, že nevinný člověk může být pověšen podle tak potrhlých důkazů. Propustit na svobodu. Je to králova vůle. Můžete mě prozradit, vaše veličenstvo, co vás přimělo k jistotě, že ten muž je skutečně nevinen? To je moje tajemství, lorde. Řekněte mi, lorde, můžu jako král udělit milost, kdy se mi zachce? Jistě, že ovšem, ale... Myslete si tedy, že jsem ji udělil jen tak, že se mi zachtěl? Vedl jste si obdivu hodně, můj králi. Jen jestli si to myslíte doopravdy. Takový stejně skončí na šibenici. Kdybych měl místo srdce kámen jako vy, princezno, nebyl bych tak dvakrát pyšnej. Hodně to bere jako pohlazení, Marlowe. Stoj! Jestli mi neřekneš, kde je Hendon, hned odejdu. A. Kde je Hendon? Hodně zorohatej! Pane, kam jste ho uložili? Páni. Kam jste ho dali? Odvajte ty šmejde zlodějská, šmejde zlodějská. Sakra! Zlodějská! Tady jsi. Ještě to blázo si nepustilo? Slíbil jsi mi 3 šilinky. Zales. Krade, žebra, nohy má jako vítr. Říkal mi tvůj tatík, že se protáhneš každou špedírkou. Není můj otec. Má za fotra Jindru krále. Radím ti, ber tady letoho, protože ten má na svědomí jenom jeden lidský život. Můj otec byl spravedlivý. A to tedy připijeme na anglickou spravedlnost. Na spravedlnost
která mě a mýho malýho vyhnala z domu po žebrotě. Tady máš, připij, milosrdnýmu karabáči. Protože zatímco mě mrskali, tak můj synáček mi umřel hladem. No, a co říkáš tyhle ty almužně? Ucho je fuč. Cože? No, musíš o ty svý spravedlnosti mluvit hlasitějc, protože od té doby nějak hůř slyším. A jestli mě chytnou, víš, co mě podle práva v téhle tý zatracený zemi čeká? Na šibenici dlouhý sen, tak se spínec a ven! Ne, to ne, to nedovolím. Věř mi, to se nestane. Dávám ti své královské slovo. Tolik zprostoty v mém království. To jsem nečekal. Nech je, nemůžou za to. Máš dobrý srdce. U mě seš král. Ači je král anglický. Jeslo pro krále! Pověsit. Všichni. Malvazník, budeš žebrat u kostela. Ty ho povedeš a cestou dávat bacha, kdyby šlo něco otočit. A ty se běž umejt a půjdeš s Pajdou. Vyzná se a řekněte ti co a jak. A jestli se dovím, že jsi na něj jenom sáhl, mladej, tak si mě nežádej. A pozor, aby ti nezdrh, ještě ho budem potřebovat. Déle už čekat nemohu. Tady je za nocleh. Kdyby se po mně ptal ten kluk, řekni mu, že jsem šel ke svému otci. Ví, kde to je. Tomáš, hebevně, stůj! Sakra!
Když řeknu si, tak se dostavíš. Jsi si myslel, že mi flákneš, co? Smilování. Knížecí pane. Měďák mi ušetřete na chleba. Jsem u narození chromý, hladem trpím. Jau! Jau! Pomoz mi! To je strašný! Krev! Krev! Neskuč! Co skučíš ty? Staň! Mě zle! Nechte mě, já nemůžu! Tu máš, nežvěř! Tady máš, na! Ber, no! Kučuj! Zavolej stráž! Chtěl mě zabít! Do smrti nebudu moc chodit! Nežvěř ty! Nebo je choď pryč! Počkej na mě, kamaráde! Stoj! Stoj! Počkej, podrž to, tu máš! Pomoc! Zloděj! Chyť to! Je to zloděj! Pomoc! Chyť to! Držte ho! Je to zloděj! Zloděj, zlodějská! Hráty! Ti střelážím! Marš! Marš! Ne tak zhurta! Miles! Zvláštní, že tě natrefím vždycky, když ti chce někdo nabančit. Puste ho. Milesy! Co proved? Je to slušný kluk. Je to zloděj, ctihodnosti. Byl ke krádeži sveden tím druhým ctihodnosti. On sám nekradl. Ale chtěl lup odnést. Tím napomáhal. Rozbalte to. Nač si ceníš toho majetku? Na 14 pensí ctihodnosti. Slevit nemůžeš? Přesně za tolik jsem ho koupil. Spěcháme, ctihodnosti. Udělte trest. Já to zaplatím. Mlčte, když nevíte, o co se jedná. Máš děti? Podívej se na něho. Vždyť je to ubožák. Určitě měl hlad. Znáš anglický zákon? Víš, že když někdo ukradne cokoliv v ceně nad 13,5 pence, bude popraven? Je to možné? Tak zní zákon. Řekl jsem, že zaplatím. To nelze. Jediné, co je možné, je revize odhadu ceny, jelikož ještě nebyla zanesena do spisu. Nože? Co mám napsat? Nemohu slevit. Je to pěkný sele. Stálo mě 14 pencí v dobré a poctivé měně minulýho krále. Tak proč bych měl být škodnej? Jmenuje ho veličenstva, se tom Kenty odsuzuje k trestu smrti. Radím ti, abys to odvolal. Zřejmě nevíš, koho máš před sebou. Odpusťte mu ctihodnosti. Chce poukázat na mou osobu. Toto panství totiž patří mému otci, jmenuji se Miles Hendon. Dlouho jsem byl v cizině a teď se vracím domů. Proto se mě asi nepoznal. Odpusťte. Ale působím zde teprve rok, pane. Ale kupec Soames mě jistě poznává. Když já poznávám jeho. Neznám. Jsem Miles Hendon, Soamesi. Dobrá. Promluvím s otcem. Jistě dá chlapci milost. Zřejmě netušíte, že starý pán z Hendnů už nežije. Cože? Můj otec? Je mi líto.
panství teď patří jeho synovi Hugovi. O jeho prvním synovi šla pověst, že padl. Dávno ho oplakali. Vydrž, chlapče. Vydrž, prosím tě. Já se pro tebe vrátím. Pan Zendnu nepřijímá. Že jdu včas, akorát k večeři. Pane bože, ty jsi nám vyrostl. Promiňte, ale kdo jste? No, kdo pak asi? Majers Hugo, Majers Hendon. Pokud vím, nikdo z Hendonů se tak nejmenuje. Miles bylo jméno mého nešťastného bratra, který padl. Dostali jsme o tom dopis. Pak ten dopis lhal, Hugo. V tomhle domě, jak mi řekli, zemřel náš otec. Ale já jsem naživu. Jste se zbláznil. Neznám vás. I hned odejděte. Hugo, radím ti, abys přestal s touhle komedií. Pomalu. Nejel jsem lán světa, abych se nechal jen tak odbít. Jsem nejstarší syn a podle zákona mi tohle všechno patří. Na tom nic nezměníš. To je svatá pravda. Co se vám jeví jako pravda? Je nebezpečná smyšlenka. Tím nebezpečnější, že jste skutečně velmi podobný muži, v jakého by dospěl můj nešťastný bratr Miles, kdyby zůstal naživu. Zřejmě vás tato náhoda svedla k nečestným úmyslům. Jsem ochoten vám vše prominout, když hned odejdete. Doprovoď pána. Ještě okamžik. Poslyš, Hugo. Možná, že jsem se změnil. Ale ne zas natolik, abych zapomněl na tvé prašivé způsoby. Takhle mě o mé právo nepřipravíš. Znám prostředky, jak ti vrátit paměť. Tak co? Už nepoznáváš? Můj bratr Miles je mrtev! Co? Filipe! Filipe! Thank you.
miluju! Ukaž mi ten dopis o mé smrti! Napsal ho sám, bytý! Ničemu! Odsaď se nedostaneš. Na to vem jet. Dostanu. Než se rozední, budu na cestě do Londýna. Všichni poputujeme do Londýna na korunovací. Už pozítří uvidíš tu slávu na vlastní oči a pěkně z výšky. Hloupost. Korunovace se konat nemůže. Král se ztratil. Pověsí tě, až ho najdou. Jen jestli je napadne hledat mě tady. Tebe. Hledají. Ano, já jsem král. Ale ty mi to stejně věřit nebudeš. A taky, co na to? Ty jsi tedy syn krále Jindřicha. A já jsem papež, jenž je králem nad králi. Ale král se zalekl mé velikosti a rozehnal dům mé zbožnosti. Blázen. Nech toho! Buď proklet, potomku Jindřicha, jen zkazil církev. Ještě si spolu promluvíme. Ještě bude huba brnět. Tak co máš, jedeme. Museli mi přerazit holomci. Psi. Napařili mi týden vězení. A mám dostat 25 holí. Víš za co? Za útok na pána. Ale o tom, že jsem Miles Hendon, nepadlo u soudu ani slovo. Ale já jsem Miles Hendon! Sakra! Chtěl mě zabít. Ten? Býval opatem našeho kláštera. Nemá to v hlavě v pořádku. Od té doby, co král zrušil jejich řád, běhá v létě po lesích a v zimě sedí v base. Že jsi mu řekl tu svou blázninu? Vidíš, jediný člověk, který tvé krásné pohádce uvěřil. A málem tě to stálo život. No řekni sám. Co jsem měl dělat? Já jsem mu říkal, aby se držel zpátky, ale když on chtěl být moc odvážný. No. Sakra, jestli kluk cek nemáme na krku vojáky. Já osobně bych se nejraději vypařil. On nyně se chystá na voně a traktace. A to vždycky hod něco kápne. Co tady? Vezmi mě sebou. Nebudeš litovat. Co kdyby jsme se dali dohromady? My dva. Spolu, ne? A co řekneš po hlavárovi? No, co? Prostě nás tady zítra ráno nenajde, no? Stejně už to s ním nestálo za nic. Ať si chytá blechy sedláků.
Co se děje? Svážejí nás celého kraje. Zítra ráno máme být v Londýně popraveni. Jak se jmenuješ? Matyáš. A co jsi proved? Nic. Jak jsem mohl vědět, že ten hladový sokol někomu patří? Kdyby ho chtěl ukrást, nachodil bych s ním po ulici. Ale jsem rozhodl, že jsem zloděj a odsoudil mě k smrti. Krát tě zachráním, Matyáši. Tak co, pohovoříme si? S tebou nemám o čem. Pro mne si mrtev. A! Marci! Pusti ho, lapři! Vrátím se brzy, jen co bys do 25 napočítal. To vemte taky! Aby se naučil slušnému chování. 10 ran! Nech ho! Ať ho pustí. Ten trest dejte mě. To není špatný nápad. Za to budete píkat! Hugo! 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 Hugo, Hendon! Hendon, Hugo! Modlím se za krále! Aby nás ušetřil. Je prý laskavého srdce. Slyšel jsem, že osvobodil hraběte Norfolka. Cože? Ten zrádce nebyl popraven? Ne. Mladý král je úplně jiný než jeho otec. O jakém králi to mluvíš? Máme jen jednoho. Edvarda VI. Co? Co pak mohou jen tak zaměnit vládce? Jenže je k tomu poslání předurčen. Já musím do Londýna. Oni o mě nevědí. Milesy! Roba Milesy! Odpust. Odpust, že jsem se o tebe tak špatně staral. Ne, ne. Ušetřil jsi vladaře hanby. A to je víc, než kdybys mu zachránil život. Za to tě jmenuju baronem z Dungenonu. Ach, bože. Nepovedl se ti tenhle svět. Svý cajky, jsi propuštěný. Za chvíli si pro tebe přijdu. Můžeš děkovat panu Hugovi, že se na tebou slitoval.
Veličenstvo, veličenstvo, všichni už jsou na nohou a arcibiskup z Canterbury se nemůže dočkat, kdy už vloží korunu na vaši hlavu. Tak. Buď zdrav, o králi, srdce naše praví. Vítej nám v den, jenž zemi blahověští. Tvý podaní tě dneska vřele zdraví. Bůh nechať chrání život tvůj i zdraví. Děkuju ti. Nešlo by to odložit. Necítí se snad vaše veličenstvo dobře? Ne, mě dobře. Ale vy se mi zdáte marodný. Nespal jsem kvůli tomu už dvě noci. Přeji si znát vaše veličenstvo, abych je seznámil s ceremoniálem. Teď a nebo po snídaní. Mně je to jedno. Známe se, svatý muži? Nemám právě čas. Zpytovat paměť. Času dost, nemám pravdu. Poslyš, odložme to o hodinu. Vrátím se a budu ti k službám. Ty si na mě přivedeš kupu hlomku, co? Sednete na válečného komoně a pojedete v čele průvodu do Westminsterského opatství. A cestou budete přijímat hold svého lidu. Hold? A jak se to dělá? Budete se usmívat.
Kdybyste se mračil, lid by to pokládal za špatné znamení do budoucna. A co, když se mi splaší kůň? Budu na blízku. Odhalte lidu slunce své královské milosti. Nechať prosvítí zlověstné mlhy a rozptýlí je. Veličenstvo, koupel je připravena. Už zas. Mluvit s králem. Kde ho najdu? Teď k němu nikdo nesmí. Jakže se jmenují ti, co pro ně žádáš milost? Jednomu říkají Matias. A druhému Tom. Tom Kenty. Je to ještě chlapec. Jenom se dostal do špatné společnosti. Veličenstvo, nezačínejte svou vládu proléváním krve nevinných.
říkáš, že má být popraven. Kde je teď? Nevím. Ale dnes ráno je měli přivést na Katovo pole. Marlowe, řekni veliteli stráží, ať přivede odsouzené. Co koukáš? Je to králův rozkaz! Veličenstvo! Co je? Jsi zraněnej? Vylzne! Pomoz! Vylzne! Veličenstvo. Ošetříme ho. On? U nás. Vstaň! Jak ti říkají? Jmenuje se Tom Kenty, vaše veličenstvo. Nech nás. Nechal jsem pro tebe poslat, abych ti dal jednu hádanku. Jestli odpovíš špatně, předám tě Katovi. Koukej si dobře rozmyslet, než odpovíš. Královská pečeť. Kde je? Pečeť? No tohle. Edvarde, vrať mi mé šaty. A hoď sebou. Čekal jsem, kdy se objevíš. Neměl jsem to na tvém místě lehké. Ani si to nedovedeš představit. Horší než já si to určitě neměl. Edvarde, ať tě pán Bůh ochrání. Počkej, ty přece nemůžeš za svého otce. Ty za svého taky ne, Edvarde. Chtěl jsem říct, že si zasloužíš lepší osud. Patří ti můj dík za to, jak jsi vládl. Nemůžu za tu mailku. Ani za to, že jsem královskou pečetí louskal ořechy. Proboha, vaše veličenstvo! Vaše veličenstvo! Arcibiskup čeká a váš lid. Lorde, toto je můj chráněnec. Tom Kenty.
přejeme si, aby od této chvíle požíval milosti královské koruny. Neboť jsme mu za mnohé zavázáni. Říkal jsi, že tu někde je. Zde jsem, vaše veličenstvo. Myslel jsem vašeho bratra, Milese Hendna. Nechať se vám líbí, nemám bratra, veličenstvo. A kdo je tam ten muž? Blíž, Milese Hendne. Jmenuji tě baronem z Dungenonu. Křeslo pro barona. Sedni si. Posaď se. Je to přece tvoje právo. A co se tvého povedeného bratra týče, rozhodni, jak chceš. Kancléři, ty vězně, co mají být dnes popraveni, propustte. Veličenstvo, to snad počká, veličenstvo. Ne, od toho, kdo nevinně trpí pod zákonem, nemůže ani král žádat poschovění. Natož prolévání krve ke své větší slávě. Přeháníte, veličenstvo, necháte se unášet. Vaše nemocná hlava. Moje hlava je v pořádku, lorde. Uděláte, co jsem nařídil, a hned. Jedna věc mi na vás mrzí, můj milý Hertforde. Vaše lhostejnost k lidskému utrpení. Možná o něm něco víte, občas o něm mluvíte, ale nikdy jste je nepoznal. A jestli ano, už jste na ně dávno zapomněl. Je mi vás líto. Seď, Milesi, máš na to přece právo.
to byla pravda, možná jenom pohádka. Jisté je, že vláda Edvarda VI. Byla na tehdejší drsné časy vládou jedinečně milosrdnou. Přičtěme to mladému králi ke cti.